Krásný den, milí diváci. Začíná pořad Jistě, pane primátore. Dobrý den, pane primátore. Dobrý den, srdečně zdravím. Dnešním tématem jsou sportoviště. Město Plzeň chce proinvestovat 400 milionů korun, což je obrovská částka. Co se postaví nového? My považujeme investice do sportu za klíčovou prioritu našeho vedení. Má to vlastně dva důvody. Jeden je ten, že vrcholový sport dělá našemu městu skvělou reklamu. Pomáhá budovat značku města Plzně. Určitě bych na prvním místě zmínil FC Viktoria Plzeň, ale i další kluby, které jsou úspěšné, ať už to jsou naši hokejisti, házenkáři a další. Ale ten druhý důvod je podle mého názoru stejně významný. My chceme, aby se děti a mládež věnovali sportu, aby se hýbali. Je to nejlepší prevence různých jevů, které nejsou úplně příznivé. Takže to chceme zcela konkrétně podpořit velkými investicemi do sportovišť. Největší investicí, kterou rozhodně chystáme, je areál Prokopávka. Já si myslím, že třeba mladí lidé, děti ani vůbec neví, že nějaká Prokopávka existuje. Je to velký sportovní areál na městském obvodě Plzeň 1, který vznikl někdy před 40 lety a bohužel během těch 40 let se vlastně do něj skoro neinvestovalo. Ten stav je dneska velmi neutěšený a my jsme se rozhodli, že uděláme generální rekonstrukci. Celkově je na to připravena suma pro letošní rok 170 milionů korun a bude pokračovat i v dalším roce. A o těch dalších sportovištích bychom mohli také dlouze hovořit, zmíním alespoň budování sportovního areálu u 33. základní školy, výstavbu zázemí pro hokejisty, pro mladé hokejisty, pro hokejovou akademii u zimního stadionu. Už jsme v jednom z minulých dílů hovořili o plaveckém stadionu a tak bychom mohli dál pokračovat. Co je zajímavé, že v blízkosti stadionu ve Štruncových sadech vznikne jakési pamětní místo. Na co tam budeme vzpomínat a kdo tam vlastně bude moct chodit? To vlastně není přímo sportoviště, když se bavíme o sportovištích, ale je to místo, které je to se sportem úzce spojené. Fanoušci FC Viktoria Plzeň vlastně zdvořile požádali o to, zda by bylo možné vybudovat takovou vlastně jakoby, možná jakoby částečně pietní a částečně takovou jako aktuální prostoru, takový vlastně jakoby předmět, který by připomínal úspěchy našeho klubu. Bude to takový kruhový segment, který se bude skládat ze tří částí. Na jedné z nich budou věci spojené s historií plzeňského fotbalu, na té druhé části o fotbalistech a na třetí o FC Viktoria Plzeň. A potkali se tam vlastně dva různé směry. Jedním z nich je pan architekt Němeček, nebo reprezentuje pan architekt Němeček, který je autorem tohoto díla. A tím druhým je velmi úspěšný, nadaný učitel fakulty designu a umění Ladislava Sutnara Lukáš Kellner, který je velkým fanouškem FC Viktoria Plzeň a který vymyslel ten koncept toho vzpomínkového místa pro fanoušky plzeňského fotbalu. Jaké další významné investice byste zmínil? Zmínil jste už plavecký stadion na Slovanek, ten projde velkou rekonstrukcí, ale co dalšího chystáte? Zmiňoval jsem už ten sportovní areál u 33. základní školy. To je vlastně sportovně, fotbalově zaměřená základní škola, ze které chází celá řada úspěšných sportovců. Mimochodem, pokud se nepletu, tak na 33. základní školu chodil třeba Petr Čech. Takže tam vznikne fotbalové hřiště s umělým trávníkem plus zázemí pro děti, které tam sportují. Bude se také rozšiřovat areál atletického stadionu, kde vznikne takové zázemí pro občerstvení, ale i třeba pro rodiče, kteří doprovázejí svoje děti na tréninky. Chystáme také některé akce, které jsou zatím ve fázi projektů, ale které by měly výrazně rozšířit možnosti pro sportování v Plzni. Jednou z nich je multifunkční sportovní hala v Krašovské ulici. Tam už je dnes areál takzvaného aktivity centra, které vzniklo v místě bývalé základní školy. Během několika málo let se stalo vlastně úplně ohromným cílem, bych tak řekl, je tam pořád plno. Budeme také projektovat nové sportoviště na Slovanech. Prostě snažíme se i v jednotlivých městských obvodech vybudovat sportovní infrastrukturu tak, aby byla prospěšná pro občany v celém městě. A vedle toho bych zmínil i menší akce, které děláme. Existuje speciální investiční grant, ze kterého se financují menší projekty, typově když nějaká tělovýchovná jednota nebo nějaký sokol si chce třeba vybudovat nějaké menší zázemí, opravit šatny, upravit prostor pro diváky a tak podobně, tak i to podporujeme. Chceme tedy podporovat od těch největších, jako jsou profesionální sportovní kluby, město se zaměřuje především na mládež, až po ty, kteří se opravdu věnují sportu ve volném čase na amatérské úrovni.
říkáte na mládež. Myslíte, že samotné ty nové sportoviště přilákají tu mladou generaci od těch mobilů a tabletů a televizí k tomu, aby aktivně sportovali? To je přece jenom velké téma dnešní. Tohle je úplně klíčová otázka, kterou kladete, protože jednou věcí je infrastruktura, kterou město buduje, ale druhou je, abychom podpořili ty, kteří se tomu sportu pro mladé vlastně věnují, ať už to jsou trenéři, ať už to jsou další, kteří v těch jednotlivých sportovních oddílech pracují. Já v Poslanecké sněmovně se snažím o to, aby ministerstvo školství soustředilo svou pozornost nejenom na podporu investičních akcí na výstavbu sportovišť, ale právě, aby mohly být podporovány jednotlivé kluby, jejich činnost, trenéři, a aby se i ty velké státní dotace mohly dostat k těm malým, těm klubům na té nejnižší úrovni, protože nechceme budovat sportoviště proto, aby potom vzala prázdnotou, když nebude dostatek nadšených lidí, kteří budou chtít mládež ke sportu vést. A nemůžu se vás nezeptat, jako bývalého učitele, momentálně se aktuálně hodně řeší téma tělocviku na školách, že ty 2 hodiny týdně jsou málo, co vy na to? Já musím přiznat, že jsem jako dítě měl s tělocvikem trochu problém. Já jsem byl takové jako výrazně silnější dítě. Jestli si vzpomínáte na ten film, tak jsem trošku byl jako ten váleček z toho filmu, takže s tělocvikem jsem trošku jako zápasil. Tak to se potom jakoby s váhou nějak upravilo, ale slyším od učitelů z našich základních škol, že není jednoduché dneska děti k tomu sportu přivést. Ať už jsou silnější, nebo ať už silní nejsou, prostě, jak vy říkáte, mobily, tablety, to je dneska velká konkurence. Ale ukazuje se na příkladu některých sportů, ať už je to třeba fotbal, anebo jako dneska populární florbal a další, že když se ty aktivity dobře nakombinují a děti motivují, tak to funguje. Ale znovu říkám, jak vy jste zmiňovala, potřebujeme nejenom zázemí, ale potřebujeme právě ty trenéry a další, kteří se jim budou věnovat. Budeme doufat, že investice pomůžou i v tomto směru. Pane primátore, děkuji moc za dnešní rozhovor. Děkuji.